tak jsem tu část samozřejmě nenašel. Takže tady jdeme aspoň sundat tady ten buben a uvidíme. To nevypadá úplně zdravě. To se s tím guferem, ty vole. Už tak zamášlý. No, sundáme hlavu válec zas. No, budem vidět. Ten bordel v tom. To taky není úplně nejlepší, hlavně na tý... Co to je, ty vole, u tý vysvíčky. No a zkontrolujeme kroužky. No, tady to je poštípaný, kurva. Ale jo. Ten kroužek dobrý. Tenhle ten. To není zdravý. To není zdravý. Tak se asi jde objednávat. Když to zase můžou být ložiska, vole, v prdeli. Je super. No. To ani nejde pohnout. Motor už je venku. A jde si zjišťovat problém. Tady to guferové takový na sračku. Tady to vypadá v pohodě. Ještě uvidím to pod magnetem. Co tam je špatně. No. No, dá to rozpůlet a uvidíme, co s tím dál. Už jsem našel ten šroub na stahování. Tak se tam dá. Tady je takový závěť přímo na to hotový v tom magnetu. A stáhne se to. Máme to stáhnutý. To je pozor, tady je takový kolíček. Na moment to je dotažený. Tak když to budete rozdělávat, tak tady je takový bod opěrnej. Přece se to dobře půlí. Už to drží jenom tady. A je to mazel jeden. No, se ani nedivím, že to nejelo, to jo. Jaký bordel v tom. Je to co je? Položisko. No, to je položisko. To je položisko. No, tak ještě teď klikovku vyndat. Mazlíka. Aha, mě se totiž rozsypalo ložiska. Už známe problém.